Ahoj, boje lisáci, zdravím vás. Vyšlápl jsem si dneska chvilku k vodě. Svítí sice sluníčko, ale je furt zima. Je asi nějakých 10 stupňů teďka, voda je taky studená. Šel jsem jenom tak jako na dopoledne, zůstanu tady o trošku díl, protože ryby mě začaly brát. A zvolil jsem dneska techniku Method Feeder. Vybral jsem si plovky a o těch si něco řekneme. Vybral jsem si konkrétně 10 mm plovky proskev. Jsou celkem aromatický, je k tomu vlastně ještě esence. Chytil jsem teďka na to dva krásné kapříky, jeden lín mě na to přišel. Jo. Pojďme se na to podívat. Plovky mám tady už takhle nakystaný. Jo. Abyste viděli broskev plovoucí 10 mm. Jsou to středně tvrdý plovky, celkem výrazný. A jak jsem říkal, jsou celkem aromatický. Jo, takhle když uchytnu, tak krásně rozdrtím v rukách. A opravdu silně voní, jo. Když se to zaklapne ještě tu esenci, tak jako myslím si, že to je dobrá volba i do studené vody. Jo. Tady mám v kýblu nachystaný. Mám je už tady. Hodinu je tady zmáčím, jo, abyste viděli, dívejte, zmáčknu. Furci drží svou konzistenci malinko. Malinko po té delší době se takhle začnou tahat. A jsou takový mazlavý, takže si myslím, že je to výborná volba na Method Feeder. Teďka tady do těch chladnějších vod a voní to úžasně. Tak to jsme si něco řekli k plovkám pod HZ Boilies 10 mm broskev. Za mě určitě ano. Ahoj.